Dělení číslem 1, strana 18, slovní úloha 1b, ale nejdříve si přečteme úvodní pergamen. Dělení číslem 1 může také znamenat, kolik skupin po jedné můžeme z daného počtu vytvořit. To je zajímavá věta, určitě ji použijeme ve slovní úloze. Tak, slovní úloha B. Sedmi jablek Rozdělíme mezi děti. Každé dítě dostane jedno jablko. Kolik dětí dostane jablko? No, to bude jednoduché. Počet jablek. Sedm. Mám jich v znázornění připraveno sedm? Mám. Každé dítě dostane jedno. Spravedlivě. Tady máš jablíčko, ty taky jedno. Ty taky si vem jedno jablíčko, ty taky. Tady máš také jedno jablíčko, tady máš také jedno jablíčko, tady také jedno jablíčko. Každé dítě už dostalo jedno jablko, tak jak je to tady napsáno. Výpočet. Sedm jablek jsme rozdělili po jedné. No a kolik dětí dostalo jabl, jablíčko, jablko? Sedm. Sedm děleno jednou rovná se sedm. Kolik dětí dostane jablko? jablko dostane sedm dětí, nebo sedm dětí dostane jablko. Jak chcete. Jablko, velké písmeno na začátku věty, já bl jablko, jablko dostane dos ta ne sedm dětí. děde s háčkem tí, měká souhláska, tlměké i tí, tečka na konci věty. Také nic těžkého, pak se do toho puste, jednoduché.